get some tequila. Takže bazen lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme opět Sesko, je to teda přesně ve středu a máme aktualizace se Švédy, přišla sem nějaká Sana, která mě zdravila, takže ji taky zdravím a budeš aspoň na chvilku ve videu a my se rovnou na to mrhneme a jsou to teda Švédi, který byli očekávaný dost, byli v traileru a jsou tři teda, oh my god, a musím říct, že jsou teda dokonalí. Wow, mě teda hodně vadilo v tom teaseru, mě strašně vadilo, že má až moc reálnou tu srst, ale v té hře musím říct, že to vypadá fakt jako dobře. Oh, wow, líbí se mi ty detaily, líbí se mi celkově detail, líbí se mi ta hříva. Zdravím tady další holčinu, zvedni hlavičku, prosím. Prosím, líbí se mi celkově ty detaily tady, takhle třeba. Líbí se mi to vystínování. A celkově je to hodně propracovaný, bohužel na ně pořádně nevidíme a on zrovna papinka. No, takže tady je jeden ve Fort Pintě. Stojí 749, což není jako žádný jako randál oproti ostatním novým koním, který byly prostě vždycky za 900. Takže si myslím, že je to hodně fajn. Opět můžou do zimy. Jo, tady asi není nic co zjistit. Wow, a musím říct, že jsou nádherný. Líbí se mi tenhle ten styl. Líbí se mi celkově ta hříva, je to fakt pěkný. Oh, I love it. Dobře, tak takže tady máme takovýho hnědýho, řekněme. A dva jsou ve Veledale. Takže tam se rovnou půjdeme podívat. Doufám, že jo, jedu správně. Jinak dneska je stream u toho Rogise. Doufám, že to stihnu vydat, ale myslím, že jo. Je to teda někdy okolo půl sedmý se začne streamovat. Bude tam i Britney, takže určitě vás tam ráda uvidím. Zase určitě, myslím si, že to bude sranda. Teda takhle, my jsme s Rogisem ještě nemluvili. Ale to se nějak pořeší. Já se omlouvám, ale úplně friendly nebudu přijímat. Tak, a opět mám problém s tím rozlišením, nevím proč, ale opět mám problém s tím rozlišením na tom Sesku, vypadá to nějak divně. A tady nejsou, jsou tamhle. Bože, počkat. To si děláte srandu. Wow. Tak ta je dokonalá. Oh my god. Ta lisinka, to si děláte srandu. Ta lisinka, ty oči a ta barva. Já nevím, co vám mám na to říct. Já teď poslím, kdybych chci strašně moc koní, já chci ještě tohodle. Tenhle je fakt pěkný. Jako mluvím tady o té kodamaře. Tahle je fakt jako dokonalá. O, ty oči, to je prostě, oh my god, this is so cute. Ty jsou úžasný. A pak je tady teda černej, OK, miluju ten detail tady. Fakt jako hodně. A tady. A tady. Ta hříva se mi líbí, ale tělo je na mě moc prostě, mně se nelíbí, je to takový, ne že by se mi nelíbil úplně celý kůň, ale v podstatě se mi nelíbí celý kůň kvůli té srsti, která je po celém jeho těle. Ty jsi Sherlock, Natko. Líbí se mi ta jeho lisinka, líbí se mi jeho oči, oh, jak to úplně zvednul. Dobře, fajn. Líbí se mi jeho oči, ale celkově se mi nelíbí dojem té srsti. Takhle, to se mi prostě nelíbí. A líbí se mi tenhle. A kdybych věděla, že přidají takovýhle Švéda, tak si nekoupím toho Magica s tamtou normální formou ve městě. A upřímně teď toho hodně lituju, protože
Wow, protože prostě to je stejný kůň, akorát na něčem, nebo stejný kůň, prostě stejná barva. Ta, tomhle úžasným koní. Okej. Okay. Ježíš, jak má to kopítko úplně. O můj bože. Tady už holčina, jo ne, to je taková nemara. Oni mají hodně podobnou tu hřívu. O můj bože, je to kopítko. Wow. To je prostě bomba. Já fakt mám ráda, ježíš, tady ta holčina ho má. O můj bože. O můj bože. O můj bože. To je takovej poník, ale mi to připadá jak. Takhle, když se na to podíváte, tak je to takovej poník. Já vím, že to není poník, ale jakože... trošku mi to tak připadá. Jak jsou širové velcí, prostě vysoký, tak tohle mi přijde takovej menší šir. To je strašně roztomilý, ale teď si ho určitě kupovat nebudu. Každopádně, až bude někde zase kupování prostě s N, tak jedu rovnou pro tohle, protože ten je tak krásný, ten je propracovaný, úplně to zbarvení. Tyhle koně se fakt jako povedly. Dlouho, nebo mně se málo kdy stane, že prostě vydají nový koně a já jdu a řeknu, že je úžasný, protože prostě, nevím, vím, že jsem s tím měla hodně, já se omlouvám za ten spam na Discordu. Já jsem měla problém s tím prostě, že ty koně se mi nelíbily a vždycky se mi začaly líbit až třeba po týdnu. Ale teď poslední době prostě přijdu a wow, ale tohle mě jako úplně odrovnalo tenhle ten koník. No tak jo, no, tak to je fakt bomba. Wow. Tak jinak omlouvám se, že jsem řekl F11, je to F1. A pořád mi to nefunguje, to F1. A z nějakého důvodu. Když jsem začala natáčet, tak mi to fungovalo, jo, ale ne. Tak mi to fungovalo, ale už mi to opět nefunguje. Tak. Takže já doufám, že se vám líbilo tohleto video. Doufám, že se vám líbí ty úžasný, chtěla jsem říct širové. Doufám, že jsem nikdy neřekla širové místo Švédi. No, napište mi váš názor, popřípadě, jestli jste si hned nějakýho koupili. Já bych se ho hned koupila, ale ještě to prostě není takový ten správný čas, víte. Ale vím, že si ho jednou koupím, protože tam ta mě úplně odrovnala a wow. Celkově i ten hnědej je krásně vystínovaný a propracovaný. A tyhle ty koně bych řekl, že jsou nejpovedenější koně z celého Slezska. Je to můj názor, někomu se asi líbit nebudou a to určitě napište do komentářů, co si o nich myslíte a tak dále. Já se tohle strašně ráda čtu, mně to přijde strašně jako zajímavý se podívat zase, že mi napíše názor někdo úplně jako odlišnej a že se vlastně ty názory liší a je to takový... Líbí se mi to prostě, baví mě to číst, takže určitě se nebojte rozepsat. A já vám děkuju za zhlédnutí, zatím čus a doražte na to.